Vizovi a prostě dáme si jen tak battle, tak uvidíme, no. Prostě komu se to bude líbit, tak kdo... Visa versus Johnny. Johnny kámo. Visa dneska volí freestyle, rozjede. Můžeš se tleskat, můžeš brečet. My to rozjedeme proti tobě v tu sekci. My to rozjedeme na vinařicích. Kámo, si to dal v píči, nechápeš půjde. Nevíš jak se to rozjede, jak se to dal hned. Já ty freestyle. Nevyrušuj mě, kámo, protože jsi mi to podělal. Ale přesto Visa mi neodolal. 36, kámo, na tyčku, nebo co máš? Budek, klek, Budek neustívá, není to jeden z nás. Je to týpek, ale zaslouží respekt. Tak to měl to svůj koncert, ale rozjel to, kámo, možná měl i velký úspěch. Měli úspěch, nebo se možná pletu. Prostě rozjebal to, ukázal to tvým světu. Ukázal světu, že rapovat že stopno. Takže Visa. Krasa. MC Visa, boss. Yeah. MC John. Yo, jaká řeč, kámo, ty teďka zaskočí teď řeč, je to tak radši teďka, kámo, hnedka breč, no a co, budeš brečet jako malá kurva děvka, je to ta bracho dneska podělat se, musíš nechat to a co, kam musíš, kámo, spěchat, je to ta bracho zapad si go, můžeš mi třeba i nechat, jestli chceš, kámo, nechceš, tak já mám kurva svoje, no tak co je, zbejme tohle, pojebanýho, teď to je, co mi chci říct, kámo, že si na mě vetlil, žádný věci si v životě mi nevíc vetlil, tak co tě kurva říkat, že jsi lepší, je to ta bracho mám alergii, že to třeba kurva hečí, no a co ty seš křečí, tluščí a větší, je to ta bracho, ale klub nejsi vůbec heští, no ne, Atlanta, hraje si teď na bažanta, to ta bracho nemáš vůbec na Honzu Branta, třeba kámo, ještě do kolo, dáme, pojďte hlasujte, ještě do kolo. Dneska hned, jak jo sekám, kámo, já se píčí sek. Já to dám, kámo, to vám všechny povídám, že mám ruce na horoda a všechny vás rozkývám. Já to dám, tak pojďte se kývat, máme svoji pohodu, máme svoji dobrou náladu. Je ten Visa, co mě dneska chce podělat, se mě vyfreestylu vyzvat, že to nemá šanci betlovat. Betlovat si jak malý děcko, jak to všechno je to v piči, já to vím, jak je vyjebaný skurvisy. Jaké skurvisy, dneska jak to flamenku, repuje pičoviny, repuje tu panenku. Pánu Bohu, pojď se prosím omluvni, jaký jsem skurvisy, že dneska zešel se mnou do piči. Je mi to jedno, kámo, ale ty seš Visa, já jsem STR, sektor 69, já jsem to BG, já to slavný, a všichni jsme piči. Ruce nahoru, všichni jsme piči, dejte to zrát, Visa je piči, Visa je piči, nemá odpověď na můj sled.
2. Co si mluvil, kámo, vůbec jsem tě neslyšel. I to ten bracho připadá bez jako víc, na ty nepřišel. Odkud si, kámo, řek mi to teď, je to tak. Říkal si, že nemám vůbec odpověď, tady je, kámo, moje. Si píča, je to ten bracho, ha? Radši zmizte z mýho místa, je to ten bracho, to rána čisté, je to tak, já jsem víc, za co si teďka kurva chystá, co mi řekneš na to tři, co ti řeknu na to já, že ve tvém kámo proti sobě dneska oba vedetá hra. Není dobrá pro tebe a pro mě bude do nebe, ale možná o to mi bude, kámo, po mně a my do mě, kde jsem teď, kámo, žil, je to tak, schrýval jsem tam šuplíku, třeba spustil a co ty, a tancuješ mi tady sambu, je to tak, bracho, házbej se vrátí domů, pávně, Dáme ještě jedno kolo, co? Dáme ještě jedno. Ruce nahoru, ruce ještě jedno kolo, ruce nahoru. Ruce nahoru. Ruce nahoru, ruce ještě jedno kolo a to ne, tak ruce dolů. Tak co? Ještě jedno kolo nebo budu další dvojce? Tak jak do piče? Vy čumíte jako trubky, nevíte vůbec jíst, chcete betovat, tak si mašky, běžte do piči. Dej si piko, dej si pervity, donošu, obětujte. Že se tam vidí, jak to vidí, MC Johnny? MC Lisa? Takže je to jasný, vyho MC Lisa, čus!